A je tu čas se podívat na názory českých politiků. V našem vysílání vítám europoslance Petra Ježka, zvoleného za hnutí ANO. Hezký večer. Hezký večer z Bruselu. A bude s námi mluvit také člen zahraničního výboru poslanecké sněmovny Jaroslav Foldyna z ČSSD. Hezký večer vám. Dobrý večer z Ústí nad Labem. Pánové, pojďme si nejprve poslechnout, co řekl o víkendu ministr zahraničí Lubomír Zaorálek na adresu Kdo za to může? A tedy ta adresa podle pana ministra leží někde poblíž sídla Evropské komise. Pojďme si poslechnout jeho výrok. Evropská unie dostala do zubu a měli bychom si říci, proč jsme ten úder schytali a kdo za to nese odpovědnost. Představuju si, že v čele komise je člověk, který má autoritu, který je důvěryhodný a třeba který v takovéto situaci, když se něco tak zásadního děje a hrozí mi, že přijdu o ruku nebo o nohu, tak třeba do té zemi jede a tam jako člověk, který je ctihodný a věrohodný, těm Britům řekne, my chceme, abyste byli naší součástí. Ptám se, stalo se to nebo ne? Pane Foldyno, s tím souhlasíte? A jenom se tedy doptám, je to trochu příkré, ale hlavně nečekané, protože já to takto příkře od pana Zaorálka neslyšel. Ale možná se pletu, možná tedy ve straně jste si o tom už povídali před referendem. Pane redaktore, já se nevám nedivím. Já jsem rád, že to Luboš Zaorálku řekl. My jsme se o tom bavili v sobotu na zasedání ústředního výkonného výboru v Olomouci a já jsem právě s panem ministrem o této situaci hovořil a takto jsme otevřeně o té věci mluvili, že představitelé těch takzvaných evropských elit, ti nevolení představitelé, zejména pan Juncker, že jsou spoluodpovědní za tu situaci, která tady je a že restart, Evropa má teď na vybranou, buď začne její konec, anebo začne její restart. Ale jestliže má začít její restart, tak nemůže začít s lidmi, kteří ji přivedli do situace, ve které je, kteří se spolu podíleli, abych nebyl zas až tak příkrý k tomu panu Junckerovi. Takže já jsem s panem ministrem o tom mluvil a jsem rád, že pan ministr to říká v této chvíli takto, jak to říká, protože my jsme se na tom shodli. No, ale jenom tedy víte o tom, pane Foldyno, že vaše strana ČSSD je součástí strany evropských socialistů, která po mnoho volebních období vytváří na evropské úrovni velkou koalici se stranou evropských lidovců a je zosobněním establishmentu Evropské unie. Vy mi mluvíte z duše, pane redaktore. I o tomhle jsme s panem kolegou Zaorálkem mluvili. To je jako kdyby jsme tam byli všichni. Samozřejmě, my neseme určitou spoluodpovědnost ty tradiční levicové politické strany. Já tady mám dneska znak sociální demokracie, ten původní znak, ve kterého bylo úplně jasné, koho reprezentujeme. Je tam ozubené kolo a klasy, takže jsme reprezentovali lidi žijící ze mzdy, kteří se podíleli v zemědělství, ve strojním průmyslu a v další. Prostě zaměstnance jsme reprezentovali a sociálně demokratické strany si zvolili v celé Evropě v zásadě růži, oranžovou barvu, jako bychom reprezentovali zahradníky a už ne ty dělníky, ty zaměstnance, ty, kteří tvoří to HDP. Ano, my jsme byli spoluodpovědní a myslím si, že jsme nuceni v této chvíli na to zareagovat, jak se společnost kolem nás začala vyvíjet a změnit svoji politiku. A vidíme to ostatně na výsledcích politických, nebo respektive na výsledcích voleb. Vidíme to v Řecku, vidíme to ve Španělsku, německá sociální demokracie není tou sociální demokracií před 15-20 roky, takže já jsem proto, aby ani česká sociální demokracie neskončila tak jako řecká a proto jsme se velmi otevřeně s panem ministrem a se svými kolegy o této věci bavili a musíme se spolupodílet na tom restartu a to znamená spolupodílet se, aby ta Evropa byla Evropou pro občany, nikoli jenom pro ty elity. Pane Ježku, vy sdílíte kritiku, která zazněla na adresu jednak tedy evropského establishmentu, jednak Evropské komise, a kterou jsme teď rozebírali? No já ji nemohu sdílet, protože jsem přesvědčen, že není opodstatněná. Jestli ministr zahraničí viní předsedu komise Junckera z toho, že nedělal kampaň v Británii, tak To je, obávám se, ministr zahraničí úplně vedle. Nechci používat silná slova. Ale vždy, když ve členské zemi probíhají volby nebo probíhá referendum, nějaká citlivá záležitost, tak všichni představitelé unijních institucí si dávají velký pozor, aby nemohli být nařčeni z toho, že se vměšují do vnitřní politiky. A Británie je na to daleko citlivější. Dovedete si představit, co by psali bulvární noviny
deníky v Británii, jak by každé Junckerovo slovo napadali, otáčeli. To bylo správné, že Juncker se do té kampaně nezapojil a na výsledek té kampaně myslím si, že jak funguje Evropská unie, jak funguje Juncker nebo Evropská komise, nemělo vliv. Pravdou dobře, tak pane Ješku, je, že od Dobžaka... No. V tom případě tedy, pane Ješku, přejdeme k té otázce viny, pokud to mohu takto až zlověstně naznačit. Ano. Tak či je to tedy vina? Pokud je to vůbec vlastně definovatelné jako vina, pokud to není tak, že to vlastně je hodnotově neutrální věc, jak se Britové rozhodli. Je tam tedy vina a pokud ano, kde? Já vinu vidím, ale řekněme si nejdříve, co byly ty hlavní důvody, které vedly k negativnímu výsledku referenda nebo k výsledku, který vede k odchodu Británie. Takže podle renomovaného průzkumu veřejného mínění, který byl uskutečněn v den referenda, tak téměř polovina těch, kteří hlasovali pro odchod z Británie, 49%, to udělali proto, protože hlavní důvod pro jejich krok byl princip, že rozhodnutí o Spojeném království mají být přijímány ve Spojeném království. Toto je podle průzkumu přesvědčení poloviny těch, kteří hlasovali pro odchod. To nemá s Evropskou komisí nic co dělat. To je prostě názor, že chci, aby moje země o sobě rozhodovala, nechci suverenitu sdílet. Asi 33% těch, kteří hlasovali pro odchod Británie, to udělali proto, že se domnívají, že po odchodu z Unie Británie znovu získá nadvládu nad svými hranicemi a nad imigrací. Myšleno tou vnitrounijní. Dobře, to znamená, že omezí... Vy jste teď řekl dvě, pregnantně tady jste řekl dvě podle vás hlavní důvody, nebo dva hlavní důvody. Pane Foldino, vy to vidíte podobně? Ne, já to tak nevidím. Já si myslím, že ta situace je mnohem složitější. Británie se nikdy nemůže vrátit do doby, když ten odchod volila celá řada starších Britů s nadějí, že Británie se vrátí do dob před vstupem do Evropské unie a tak dále. To je prostě chiméra, to se nemůže stát. Ta situace ve světě je naprosto jiná. Samozřejmě ta migrační politika Británie byla napůl členem Evropské unie, kdy, abych to řekl v uvozovkách, Británie měla dezintegrační připomínky, to znamená, nebyla členem Schengenu, ani nebyla členem fiskálního paktu té Evropské unie, čili ona byla takovým oponentem těchto kroků a lidé v Británii se bláhově domnívali, že v této chvíli se vrátí do doby před tou situací, než je, ale ta situace se naprosto změnila. Myslím si, že to bylo bláhové. Je to otázka těch argumentů a jestli měl nebo neměl pan Juncker přijet do Británie, no já si myslím, že toto nebyly klasické volby. Toto bylo rozhodování o faktech a fakta a dezinformace hrály významnou roli v tom procesu, jak se Britové rozhodli a tam si myslím, že mohla sehrát ta evropská ti představitelé evropských elit pozitivní roli. Ale když se podíváte na jejich komentáře, tak já si myslím, že oni sehráli ještě tu negativní roli s těmi přístupy a s těmi hrozbami, kterými, jak si předem už říkali těm Britům, jak se k ním budou chovat a jak se může co chovat. Takže oni naopak přispěli k tomu, že celá řada Britů zřejmě rozhodla se tak, jak se rozhodla. Pan Juncker opravdu zklamal. Pojďme si poslechnout, co dnes řekl v České televizi předseda Poslanecké sněmovny v parlamentu České republiky Jan Hamáček na téma oné dnešní berlínské schůzky. Nepokládám za šťastné, když se Unie schází v nějakých menších skupinkách. To jednání v Berlíně, na které byli pozváni ministři zahraničních věcí těch zakládajících 6 členských států, jakkoliv bylo asi dobře míněné, tak nebylo velmi šťastné, protože to vysílá signál o nějaké dvojrychlostní Evropě, o nějakém elitním klubu zakladatelů a těch ostatních a to je špatně. Pane Ješku, jak vnímáte fakt, že ať je to tak, či onak, ať je to tak, jak říká pan Hamáček, nebo ne, je faktem, že Německo, Francie a Itálie budou mít nyní větší politickou a ekonomickou váhu v té zbytkové unii. Co to znamená pro Českou republiku? Tak pro Českou republiku odchod Británie, pokud k němu dojde, tak samozřejmě není dobrou zprávou, protože Evropská unie bude méně liberálnější, méně otevřenější, méně pragmatická a ta
schůzka berlínská podle mě ukazuje ještě jednu podstatnou věc té zakládající šestice. Dříve by došlo ke schůzce mezi Berlínem a Paříží. Nyní je Berlín silný a Paříž velmi slabá. Prezident francouzský nemá velkou popularitu, země ekonomicky nešlape tak dobře jako Německo a odchod Británie ještě více nasvítí tuto dominanci Německa nad Francií. Takže dnes už ten francouzsko-německý tandem není takový, jako býval a vidíme tendenci nahradit ho skupinou šesti zakládajících členů. Pane Foldino? Já tady pokyvuji hlavou, já naprosto souhlasím. Paradoxně z té situace, která se teďko odehrála a nastala, je Německo silnějším hráčem v Evropské unii. Když se podíváte na prohlášení některých států, a my jsme tady v těch tématech, jak jsem dostal, se máme bavit i o V4, tak vidíme prohlášení konzervativní polské vlády, že je potřeba rychle přijmout euro. Znamená to, jako by chtěli dostat také pozvánku oni do toho Berlína, ještě k těm zakládajícím členům i Poláci. A tady je snaha, opravdu ta dominantní snaha. Německo výrazně posílilo, Francie je výrazně slabá. To se nemusíme tady vzájemně přesvědčovat. A já se obávám i té situace, aby V4 nebyla ještě slabší, protože Polsko jaksi hledá svoji vlastní cestu, především tu Polsko. Jaroslav Foldina, Petr Ježek, určitě naposledy na téma dozvuků a dopadů britského referenda. Pánové, děkujeme, nashledanou. Děkujem také. Nashledanou.